večer, nyní si dáme Ferbla. Takže se hraje se 4 kartami a proti mě hraje přeborník Štěpán Frnka, kterého cvičím v karetním řemeslu, ale samozřejmě ne o peníze. Nebo bychom spolu hráli v půlku Rožnova. Můžu něco říct? Máme dobrou taktiku, no. Už jsme jaksi hráli. Tak to každý ví, tak a dobře. To bylo před asi, nevím, půl hodiny. No. Tak. La la la. La la la. La la la. Nečum. Ty jsi to viděl? Asi jo. Tak, jdem. Kdo jede? Já jsem Michal, tak ty jedeš. Hrajem pomalého. Jsi Michal, ale jmenuji se Michal, to je v pohodě. Chceš-li holka vědět? Chceš-li holka vědět, jaký je můj dům? Pod tým širým polem. Jak to bylo dál? Pod dalekým polem. Takový je můj dům. Chceš-li holka vědět? Chceš-li holka vědět, co je strava má? Ta pečeň je koňská, ta voda dunajská, to je strava má. U potoka roste kvíti všude samá houšť. Mám velikou zahrádku, vedle ní je poušť. Tak to nebylo, ale to je jedno. Dobrá, osmička. Tak, a teď já rejpnu mezi žebra. Mám poslední kartu. To je sedmička. Aha, tak zpívej. Chceš-li holka vědět, chceš-li holka vědět, jaký je můj dům. Můj dům je za Kapradím, za Michalesem a to jsem si vymyslel, takže nevím, jak je to dál. Tak jde na řadě. No ty? Ty jsi bral, jo? Jo. Takže tě nerypnu. Za Michala Kapradím. Tak, co tady je? Jedem. Čapu. No, tak kdyby to zase byla nějaká dlouhá hra. Stojíš? No. Jo? Jo. No to zase vyhraje. Mě jde spíš rychlý, ne pomalej. Tady tam nemůžu nic dát. Takže musím zase brát. Já měl na rolničky. Na rolničky? Jo. To se mi šikne. Takže bych mu to změnil, aby bral? On to má. Ne. On to má. Ale já mu to tam nechám. Jedenkrát. Děkuju. Co? Co nebude mít? Měním na trumfy! Jako srdce. Jasně. Okay. To je moje osvědčená barva. A rup tam trumf! Tram-tara! A Michalovi Frnkovi válečné štěstí přeje! A hade, čím já rád vrším? Čím já rád zakončuju hru? Přesně tak. Čertmanté. Protože mi válečný štěstí přeje. Tady herc. Takže odvetu jsem vyhrál. Škoda, že nemáš sedmičku. Nemůžeme, takže to se rozloučíme. Proč bych udělal? A tímto zakončujeme dnešní herní večer. Tak mějte se. A to mějte se krásně. Naslanou.